Známé i méně tradiční sporty. Tak vypadal víkend na Pernštýnském náměstí. Na vytvořeném hřišti se uskutečnily exibiční zápasy, ukázky tréninku dětí a mládeže či autogramiády úspěšných pardubických sportovců. Smyslem akce nebyla pouze prezentace klubu, ale také motivace dětí ke sportu. Přidá se nám tady jeden sport za druhým, byly tady ukázka psí agility, byly tady, nyní vidíme americký fotbal, byly tady bojové sporty, tady jsou tady míčové sporty, všechny možné druhy sportu. V druhé části náměstí diváci mohou vyzkoušet lezení na horolezecké stěně, mohou si tam vyzkoušet netypický sport, jako je třeba kimball a spoustu dalších aktivit. Prostě dneska to tady je jedna velká sportovní aréna. Městské slavnosti pokračují od 9. do 12. října. Tentokrát se ponesou v kulturním duchu. Návštěvníci se mohou těšit třeba na koncert Reddy Kirken nebo na slavnosti medu. Vyvrcholením bude sobotní ohňová show na Labi.